Nehody, kterým se dalo zabránit. Dvě podobné nebezpečné situace, které ustály mnoho životů. Viníkem té první je řidič odbočující z vedlejší silnice doleva na hlavní. Zleva se blíží dva autobusy. Předjíždí je osobní auto. To ale náš řidič nevidí. Oba autobusy jsou ještě daleko, takže viník nehody má dost času na to, aby odbočil z vedlejší doleva na hlavní. Jenže má zakrytý výhled a předjíždějící auto nevidí. Bohužel je to jasné nedání přednosti. Předjíždění na křižovatce na hlavní silnici totiž zákon nezakazuje. Druhou nehodu zaviní řidič, který netuší, co mu hrozí z pravé strany. Odtahovka a osobní auto, které ji předjíždí. Domnívá se, že při najíždění na hlavní stačí podívat se dole. Srážka je neodvratná. Při najíždění na hlavní musíte mít jistotu. Musíte dát přednost všem vozidlům přijíždějícím po hlavní. Vždy se rozhlédněte na obě strany.